to vybrat. Bude tam první cena teda, výherce. Žádný druhý a třetí, žádná maska nebyla. Bylo tady vlastně jenom jedna maska, nevím teda. Nebo všichni máme nějakou masku. Protože žádný druhý a třetí místo neexistuje, protože masek je tady minimum. Takže bude jenom jedna jediná maska, ta se teď vyhlásí kapelou. Protože to je nestranná skupina, tudíž to bude i porota. Ano, je, ukázali se tady žena. Dobře, takže po určitém hlasování. Teda Marvin, hele. Je vidět, že do toho by bude. Já jsem si to vyklul kapičku, teda vidět. Po hlasování Marvin si se tady taky nebyl jako masky, tak se tady... Prostě první místo dnešního večera se z toho... Jediné místo teda, jediný výherce dnešního večera je teda... No, vlastně teda to podívat tady. Tamhle ta slečna v rohu, budeme říct teda klaus. Je to fantastická maska, opravdu vítá. Dala si záležet, klaus, opravdu teda. Blahopřejeme. Vyhráváte cestu kolem světa. Ale jste si zaplatili. Hezky. Ještě nějakou zpětnou pozornost plýtám. Takže blahopřejeme. Solo. Dobrý, jo. Je vidět, že si opravdu záleží, že jsi vypadala, že se skutečně tomu věnovala. Ten rozdíl od nás té ostatní, to je pravda. Ne, my vypadáme všichni stejně blbě, normálně. To vypadá však prchní, no. Kolik by někdo hlasoval, čoče? Hlavník je hlavník. Už je prdací na kamera. A zkusím nějaký rektil, že to ne? Jak to uděláš? Ty video, ty vole, jak odvěděl.